vzhůru, Karol. Ber to jako dovolenou. Víkend manažerského výcviku? Blbá ztráta času a peněz. Naopak má zlatá. Naši soupeři Kondolence z Canterbury prošli tímhle kurzem a zvýšili obrat o 15%. Tak, dnešní moto je: pozdrav z lásky je vlídný, pozdrav z lásky je nej, pozdrav z lásky má cit, to všem najevo dej. Dobré jitro, dámy a pánové. Vítejte na úderném byro výcviku. Mobil. Jmenuji se šikovatel Harding a dneska vám tady ukážu, jak týmová práce a sebedůvěra vám umožní porazit konkurenci v oboru, již jsou pozdravné karty a blahopřání. Karta z lásky pomáhá tomu, kdo miluje. Když dívce jednu koupíš, hned prádlo schazuje. Kdo vede vaše oddělení? Já, a dobře mi tak. Tento muž je váš vůdce. On za vás rozhoduje, on za vás myslí, on za vás mluví. Co byste dělali, kdyby se stalo toto? Máte úkol dodat jisté množství přání ke dni matek do hlavního stanu. Tak pojď! Hergot, jeden matek, složte ten blbej verš. Dobře. Nemáš druhé matičky, když si na dně pomůže... Dál! Hebce rukou! Hebce rukou, laská vlásky, až vyhladí ti všechny vrásky. Výborně. Málem jste mě rozbrečeli. Díky. Ale nemá to šťávu! Rozbijete to. Kousek zpátky. No, kus zpátky. Je tady zástupce pro skladbu? Jo, já. Nikdy se neodhalujte nepříteli! Karol, nahni to trochu a naklop to sem. Ne, sem. Dělejte tam svou blbou vednou! Dělám. Schoďte ji! No, Dolů s ní! takhle, pustej. Tak, máte před sebou prázdné pole a za ním je hlavní stan. Na povel vpřed, vyrazíte vpřed. Vpřed, jedu, makej, ber to a běž, hofrem běž. Musím už dost. Výtečně, slečno Beckinsaleová, otevřete horní zásuvku a přečtěte kartu. Vítejte v našem podniku, teď jste jednou z nás. Zbylí už jsou po smrti, přetáhli jsme vás. Snad nechcete... Ano, slečno Beckinsaleová, vítejte u Kondolencí.